Čus, já vás vítám u nového videa a co se týče situace s ježděním, tak není to teďka žádná sláva, ale chodíme si občas zajezdit sem na Štvanici, kde je to spíš takový skejtový a jsem tady s Tém Kováčem, jsme tady ráno a půjdeme si zajezdit a dáme si takovou game of bike. OK, tak jdem na to. Tak s první. 3, 2, 1 teď nebo rovnou? Ne, rovnou. Tak jo, tak rovnou. Boom. Tak já začínám. Začínáš. A to mám rozmyšlený začátek. Dáme opobá rozbengu. A dáme ho tamhle, to je úplně nejvíc easy. Na havaně. Easy. Easy. Teď ty. Tohle samozřejmě má svůj důvod, protože já na to opobáro nejsem úplně dobrý, takže předpokládám, že jsi mě chtěl. Ty předpokládám, že jsi mě chtěl prověřit. Veliký zlepšení po zimě, po téhle zimě máš. Veliký zlepšení. Ty vole, jak víno. Jak nic. Zůstaneme tady. Tady v té oblasti. A dáme tady na tom gapu z toho velkého bengu do toho malého kondora. OK. No hander. Tak je rychlej, jsem mohl jít trošku rychlejš možná, jsem to pak tahal z paty. Tak a to bude, jo? Tak je to tak nic. Tak jsem skákal poprvé, takže já jsem trošku křivě. Takže vedou písmeno, co hrajeme, bike? Takže B. Jsme na B. Yes. Tak další zadávám Telvip z Radiusu do Dangerbangu, takže dámhle z Red Bull do Mystic Construction. Klasický Telvip. Oh! Nekec, hej! Upadnul. Tyjo, to jsem ještě neviděl tě u toho upadnout. Teda. Já taky ne, no. Tak je to na mě teďka a já dám zkoušku přesnosti tady na tom mini fanboxu 360 Baro. Ne! Já jsem debil. Zopáknu Telvipa, co to bylo ostuda. Okay. To se mi nestává. Tady je dobrý, tak já zupáknu taky to 360 Baro. Má taky trošku ostuda. OK. Třeba říct, že tohle to není nějaký jako superový fanbox, je to fakt maličký, placatý odraz, placatý dopad a hlavně hrozně úzký ten dopad. Takže jako častokrát zváš při té 36 je docela těžký to tam nasměrovat do toho prostředku, takže tady jako hraje spoustu věcí proti. Easy. Easyč. Manuál do bára přes támhle volkom bedínku s mramorem. Na litry. Nebyl z nejkrásnějších, ale beru. Je takový trik, jako že to fakt ti může utéct docela snadno. Stačí, aby ses trošku naklonil trošku víc dopředu nebo dozadu a je konec. Ne! A přesně to jsem říkal. Já jsem ji docela dobře odrazil. Jsem pocit, že jsem prostě víc na záda a už. Nesmí se s tím člověk srát, jak říkám, zatnutý břicho a
pak to prostě mrsknout. Tak já zkusím teďka rovnou tady na tom rádiusu, zkusím dát disaster revert, takže disaster a 108 deven do feky. Kytry, který moc jako často nedělám, tak jsem zvědavý, jestli takhle z první z jedničky padne. Yes. Bomba. Dávám ti pěst. Tohle na mě moc velká technika, takže já si rovnou beru písmeno I. Další trik jsem si připravil 180 bar spin tady s tý volkom bedínky. Takže vyskočit nahoru a pak 180 bar. Pak by bylo dobrý i volit jako fakti, no. Uvidíme, tak. jak mi to půjde, no. Maria. Jako to bylo hodně brasácký, ale dal jsem to. Jako já jsem si hlavně říkal, že jsi jel strašně pomalu na to. Já jsem mega pomalu, no. No to vypadalo, že tam ani nevyjedeš, ty. Ale vyjel jsem. Jak nic. Oda. Jak nic. Ty, bylo lepší, než jsem myslel, jako. Hele, tak další trik je teda na mě. Asi to nebude něco, čím bych dal písmeno, nebo chtěl dát písmeno, ale otočíme to vzhůru nohama, dáme flipa na fanboxu. No není to takový, co by si... Musíš zabrat tak ty vado 110%, aby to otočil. Není to takový ten, co chceš dělat úplně jako 10x. Ne, tohle je no pleasure. Další zadávám bar spin do feky tadyhle v mém oblíbeném rádiusu. A jdu na to rovnou. Trik, který já absolutně nedávám, neumím. Takže to smrdí písmenem, jestli to dá. Vole, to je tak jednoduše to vypadá. A já pak nejsem schopný to vždycky hodit. A... Taková klasika na Game of Bike, když mi chceš dát písmeno, tak... Tak bar do feky. Takže to je taky, že kdyby si dal tam pár, tak možná, ale jak z první vůbec. Vůbec. Tak mi napadlo, že bych přes ten funbox zkusil dát 108 do feky. Asi je celkem jedno, kde to otočíš, ale důležitý je, aby si prostě nedal tady hranu. Jako. Aby si to jen nevošmelil a nedal to tady na plošinku. Na plošku. Uf, ty vado. Ty vole. Nebezpečně blízko. Já jsem dopadl a úplně jsem si říkal, tak on to vyšlo, tyho. Škoda. Další zadávám alley-oop bar spin, zase tamhle z rádiusu do Mystic Constructions Danger Bangu. Variace bar spinu, přesně tak. Už s dvouma jsi mi už dal písmeno, takže jdu myslím, na že je to na správný cestě pro jo, tebe. No. Já jsem nehodil. Tak ta 108 předtím přes ten funbox byla, myslím, tak blízko, že by byla škoda to neskusit znovu. Ok. Teď si to musím pohlídat tamhle. Yes. Yes. To ne. Ne? To se mi nechce po záru tam skákat. A jako určitě to je docela daleko na mě. No. Takže zadávám alley-oop bar. Káčko.
Jedeš rovnou, jo? Jo, jo. No, rád, že jsem to hodil, jako easy. Kdyby dostal třetí písmeno za blbý báro, tak to by bylo fakt, by bylo fakt smutný, jako. Dáme další, nebo další, no, jednu z mála našich streetových možností. Tam je z Bengu, z toho Excellenta, Tailwhip. A nejsme úplně žádný jako streetaři, takže není to úplně jednoduchý, si myslím. Ne? Není to úplně náš šálek kávy. No, ale... Jako je to každopádně to jako datelný. Tak pojďme, Tailwhip z Bengu. Bude strašně bolet. Strašně to bude bolet. No mě to bude strašně bolet, i když to odjedeš. Pláskána, ty. Tyjo! Jak nic? Byl lepší, než jsem, byl lepší jako než jsem čekal. Jako úplně upřímně. Jako, tak je dobrý, Tailwhip z Bengu už jsem dlouho nedal. Protože jsem to teda dlouho nedělal taky. Vejka mám. Ty máš tři. Jo. To znamená, že máš dva pokusy na všechno už teďka. Teď na, jo, dva pokusy. To nebylo zas tak daleko, ne? No, takový to, když dáš na kolobičce Tailwhipa na jednu, no, tak, tak si říkáš, že to není daleko, ale přitom si vlastně nic neudělal. A to nejtěžší tě čeká ještě. Jsi dobrý? Jo, jo. To bylo všechno z dnešního Game of Bike. OK, tak to je všechno z dnešního videa. Pohodová Game of Bike, žádný velký hroty. Ale myslím, že jsme si docela dobře zajezdili, takže to je nejdůležitější. Díky moc za účast. A já doufám, že vás to bavilo, že se vám video líbilo. A budu se těšit příště na viděnou. Čus. Čus.